Milena Městecká, Evropa v agónii pochodů smrti 1944 až 1945. Po stopách pochodů smrti lidických žen, vězňů a válečných zajatců. Část desátá. Jak to tehdy v kraji vypadalo? Rok poté jsme v neděli 11. února dojeli s Marcelou Skladna na další úsek pochodu smrti zajatců Severní Moravou. Pomyslně jsme se přenesli o 80 kilometrů dále na západ. Sešli jsme se na startu v Uničově, u pomníku osvobození v počtu tři přespolní, přijel ještě Vojta Spolné, šli jsme spolu závěr Husovy pouti do Kostnice. A se čtyřmi místními účastníky. Po cestě nám vyprávěli, jaké to zde bylo na konci války. Jirku Nese, ta střeštiny už znáte. Paní Jaroslava Čajová ze Šumvaldu, spisovatelka a historička nám vyprávěla, jaký byl přístup německého obyvatelstva. Nejenom k zajacům na pochodu smrti, které pronásledovali a uprchlé vraceli strážím, přestože to pro zajatce byla jistá smrt ale i o odsunu českého obyvatelstva, který byl zahájen masově při okupaci pohraničí v roce 1938 a po zřízení protektorátu na jaře 1939. Pokračoval v letech války, kdy německé umístěvací komise vyháněly české rodiny třeba i jen lhůtou několika hodin. Do konce války tady bohužel německé obyvatelstvo, zpracováno propagandou, fanaticky věřilo ve vítězství říše. Odehrály se tu na konci války i mnohé sebevraždy, jednotlivců i celých německých rodin, včetně dětí. Hrůzná připomínka toho, co nacistická politika a ideologie dokázala napáchat. A je to tak mnohde ve světě i dnes. Ve válkách bojují ti, kteří uvěřili a umírají v nich nadále oběti. Pan Jaroslav Brachtl z dlouhé loučky nám pak vyprávěl o rovince za Uničovem směrem na lastce o zuřivých posledních bojích jednotek Wehrmachtu. Na stovky rudoarmějců a několik místních obyvatel padlo za oběť těmto bojům, a to až po 9. květnu 1945. Škoda těch životů. Zima na pochodu nebyla, přestože byl únor, teploty byly nad nulou. Zajatci to měli horší. V době průchodu okolím Mohelnice bylo tehdy přes den kolem nuly, v noci ještě mrzlo. Co v noci napadlo, změnilo se ve dne ve sněhovou břečku, která rozmáčela provizorní boty v uvozovkách boty sovětských zajaců s omotané slámy. Nohy měly pnozí úplně promrzlé oděv chatrný, často šli v mrazu bez čepic. V Troubelicích jsme měli zastávku u pomníku obětí válek. Jak potvrzují policejní hlášení a další doklady, touto menší obcí prošlo a bylo zde ubytováno postupně po kolonách až 70 tisíc zajatců. Troubelice byla česká obec. Přes odpor a výhrušky stráží jim bylo pomáháno dodáváno ve velké množství jídlo, vařena polévka, brambory, pekl se všude v okolí pro zajatce chleba. Podobně se zachovali obyvatelé dalších českých obcí na trase – Pískova, Klopin i Třeštiny. Na pochodu nás také už z Uničova neúnavně doprovázela a vše zaznamenávala televize Mohelnice, kameraman Milan Konečný a redaktor Šimon Švuk. Obdivovali jsme jejich výdrž. Na náš pochod odvysílal ráno po 8. hodině upoutávku také český rozhlas Olomouc. Další lidé se k nám přidávají. Za troubelicemi se k nám přidal pan Zdeněk Majstr ze Šumvaldu. Další česká obec, která zajacům na trase jiné kolony pochodu smrti pomáhala. Doprovodil nás až do Úsova. Jeho otec byl uprchlý válečný zajatec Piotr. Po válce byl otec odvezen do Sovětského svazu, mamince se jeho osudy nikdy nepodařilo dopátrat. Pokračovali jsme dále v počtu sedmi na Pískov. Zde jsme si připomněli u pomníku obětí válek i čtyři ztracené mladé životy odbojářů na konci války. Jaromír a Oldřich Spurní, Jan a Miloslav Vítek. 31. března 1945 byli popraveni na přímý rozkaz KH Franka. Neunikla nám díky místním průvodcům ani krajina a památky v okolí. Cestou do Pískova kopec Bradlo a přímo v Pískově kaple svatého Antonína Paduánského, která si zachovala podobu kaple v rakouském Semeringu a je proto místními nazývána Semering. V Klopině nás čekali Jana a Miloslav Vašíčkovi z Úsova. Paní Jana je dcerou místního historika pana Motlíčka a od malička slýchala příběhy z války. Přidala se k nám po cestě z Pískova i paní Zdena Míčová se synem Vojtou. Bylo nás tedy na cestě už jedenáct. V Klopině či Klopinách, jak bych měla správně říkat, se zachovaly vzpomínky na to, jak německá stráž se zajatci krutě zacházela. Nejhůře mladíci z Hitlerjugend. Stříleli zajatce, kteří je natáhli ruku po podávaném chlebu nebo ty, kteří se chtěli dostat do dalšího statku na ubytování. V Klopinách i Hitlerjugend zastřelil podle svědků pět. Pro vaši představu o takzvaném ubytování, v uvozovkách ubytování, sovětští zajatci byli namačkáni do stodol tak, že museli stát. Lehnout ani sednout si po celé dny nemohli. Zajatci z ostatních neslovanských národností na tom byli s ubytováním i stravou o dost lépe. Z Klopin naše cesta vedla do Úsova. Ten byl za války německý, podobně jako všechny větší obce a města v okolí Medlov, Uničov a Mohelnice. Paní Zdena Míčová nás provedla obnovenou židovskou synagogou a také historií místních židovských obyvatel odsunutých a vyhlazených v druhé světové válce. Spolu s panem Luďkem Štiplem ze Združení Respekt a Tolerance se zasloužili o její obnovu. Připomínají zde kapitoly smutné historie vyhlazení židovské komunity. U hřbitova nás čekala knihovnice z Úsova paní Marcela Hamplová. Položili jsme věneček, který věnovala obec Úsov, k pomínku Ernesta Brauna, novozelandského válečného zajatce, který byl v Úsově vězněn a zastřelen. Závěr v Třeštině a Mohelnici. Pak jsme zamířili do Třeštiny. Tady byl Jirka neset doma a věděl od pamětníků o všem. Včetně příběhů mnoha úspěšně ukrývaných a zachráněných válečných zajaců. Ukazoval nám místa jejich početných bunkrů a úkrytů v okolí obce. Prošli jsme Třeštinským hřbitovem, kde jsou oběti pochodu smrti pochovány. Bohužel neznámo kde. A v kulturním domě už na nás čekal pan starosta František Laštůvka a paní zastupitelka Aneta Tyráčková s uvítáním a pohoštěním. Nedivíme se, že zdejší kraj přes výhrušky a testy zajacům pomáhal. Pohostinoc zůstává rozhodně mezi místními lidmi krásným zvykem. Posilnění mimo jiné výbornou místní slivovicí jsme vyrazili na poslední část trasy do Mohelnice. Po cestě do Mohelnice bylo zastřeleno a zemřelo mnoho válečných zajaců. Na v Mohelnici nás pozdravil pan Luděk Štípl, předseda Združení Respekt a Tolerance. Pochod jsme zakončili u hrobu pomníku 36 válečným zajacům, obětem pochodu smrti. Koně silné, vozy velké, jsou jich tisíce. Kniha Jaroslavy Čajové, sestavená na základě literatury, vzpomínek a písemností rodáků s názvem Šumwald u Uničova z let 1938 až 1945, vydané roku 1999 v edici Zapomenuté pohraničí, pro nás vzácně doplňuje, jak situace konce války vypadala. Šumvald byl v německém pohraničí Českou enklávou. Zápis je z kroniky tělocvičné jednoty Sokol v Šumvaldě. Za několik dnů 21.3.1945 znovu stěhování Němců. Jezdí den ze dne a neustanou snad do konce války. Máme každou noc vystěhovalce na noclech. Po nejvíce je vždy ubytováno od loučné silnice na dolní konec. Koně silné, vozy velké, co se jen dá do nich nejvíce naložit. Jsou jich tisíce a jedou všemi směry na Čechy. Přes Šumwald, z hlubčínského a Prudnického, poznámka, Glubčice a Prudník jsou na dnešní hranici s Polskem. Opavští nocují v Oskavách, v Břevenci. Na ubytování v Šumvaldě slovenští Němci odpravna. Na vystěhovalce je smutný pohled. A teď přišlo na ně, co sami dělali všem národům Evropy. Vyprávějí hrůzy, jaké přinesla válka. Dostanou rozkaz za dvě hodiny ven. Potom němečtí vojáci rabují, co se dá. Dobytek leží po polích a loukách v březnu. Hladem vysílený, a mrazem promrzlí. Všechen odvážet jej Němci nestačí. Masa je toho času dostatek. Dobytek žije, dokud není zabrán vítězným vojskem. Dále kronika uvádí, že jsou vystěhovalci internování ještě před koncem války ve Svitavách, vše jim je odebráno nacistickou zprávou. Jsou zařazováni na práci. Všude je spousta dobytka vystěhovalců, který hladoví, je v zbědovaném stavu z dlouhých cest, umírá na slintavku, kulhavku a jiné nemoci. Cituji další pasáž. Lidský cit je ale vždy na straně trpících. Bylo vidno z toho, že přes všechno pokoří naší lidé valnou většinou nedovedli ukázat tvrdost a bezcitnost, jako po většině činili oni. Falešná propaganda již Němci podlehli, byla příčinou jejich neštěstí. Příběh zastřeleného zajatce letí na Nový Zéland. Výše zaznělo jméno dalšího novozélandského zajatce Ernesta Brauna. Tady je jeho příběh. Bylo to v pátek 1. září 2017. Glen Clark stále projížděl trasu po stopách otce. Mířil právě do Slaného, když jsem dostala zprávu a foto od Jiřího Neséta ze Severní Moravy. Dozvěděl se ode mě o cestě Glena a vybavil se mu příběh, až romantický, ale se smutným závěrem. Novozélandian Ernest Brown byl vězněn jako válečný zajatec v nedalekém Moravském úsově. Zamiloval se do místní dívky a večer se nad Úsovským zámkem často scházeli v lesíku. Německý strážce Úsovského zajateckého tábora na něj před jednou ze schůzek čekal a 30. května 1944 ho zastřelil, údajně za nedovolené opuštění tábora. Jiří Nesec s paní knihovnicí Marcelou Hamplovou vyrazili na místní hřbitov v Úsově. Opravdu našli u Márnice zapomenutý náhrobní kámen se jménem Ernesta Brauna. Nápis na náhrobku byl téměř nečitelný. Očistili ho a fotomy hned zaslali. Dávám zprávu mailem Glenovi na cestu. Jeho příbuzní na Novém Zelandu okamžitě reagují. Bratr Glena Warren téměř obratem objeví kontakt na příbuzné Ernesta Brauna i na Ernestova dosud žijícího bratra Alena. O dva dny později si s ním už telefonuje. Pro Ernestova bratra je to velký objev. Rodina dostala jen zprávu, že byl jako zajatec zastřelen na útěku. Navíc rodina o jeho smrti k jeho matce ani nedorazila, byla na něm chybná adresa. Našel se až v nedávných letech náhodně v aukci. O své dívce z Úsova rodině Ernest psal i o jejich plánech po válce se vzít, ale netušili, že k zastřelení došlo takto tragicky. Zpráva je dojala a potěšil je i zájem v daleké zemi v Evropě o jejich Ernesta. Vzpomínku na Ernesta Brauna potvrdila pamětnice Marie Vysoudilová ze Stavenic. Znala také jeho dívku Milušku Bartošovou. Ostatky Ernesta Brauna byly slavnostně exhumovány a převezeny v září 1947 do Prahy. Jeho hrob jsem nalezla na čestném pohřebišti na pražském vojenském hřbitově vojáků Commonwealthu na Olšanských hřbitovech. 17.2.2016 2016 Česká třebová choceň. 24 km. Posuneme se pomyslně se zajaci o dalších 80 km na západ. Mají za sebou více než 300 km. Kolony tohoto mohutného pochodu smrti s celkovým počtem 60 až 70 tisíc zajaců se do této oblasti dostávaly už v první polovině února 1947. Některé procházely přes Českou Třebovou, Litomyšl na Vysoké Míto, jiné severněji přes Ústí nad Orlicí, Choceň a Horní Jelení. Směřovali pak Hradci Králové. Další šli ještě severněji, k sobotce přicházeli přes Novou Paku a Železnici. Datum průchodu Českou Třebovou, zaznamenaný u Glena Klárka, je 20. února Vycházel totiž z pobočného tábora spadajícího pod stalak V3B Tešen a ten byl vyklízen nejpozději až 27. ledna 1945. U záznamu je poznámka. Dostali jsme se z oblasti hlubokého sněhu. U noclehu v Kornici na Českou Třebovou je zapsáno Opravdu dobrý pochod, dobré cesty. Čechy si oblékli jarní kabát. Chladné počasí ve východních Čechách ale jaro střídalo pomalu. Na cestách ještě ležel sníh, podle vzácných a unikátních snímků, které objevil Stanislav Motl v dávno zapomenutých složkách pochodu smrti. Jsou na nich zajatci v otrhaném oblečení na zasněžené cestě. Snímky mu pomohly oživit tento úsek pochodu v příběhu s názvem Silnější než strach. S se mu podařilo vypátrat, kdo tyto fotografie s nasazením života pořizoval. Autorem byl Jan Kuta z obce Jehnědí. Tajně pořídil snímky a sepsal záznam událostí těch dní. Dne 12. února 1945 přibyl do naší obce prvý transport zajaců. Nebyli špatně oblečeni a zdálo se, že i fyzicky nejsou na tom špatně. Byli ubytováni po Stodolách. Němci s nimi dobře zacházeli. Měli s Angličany dohodu. Transport druhý den odešel směrem na Choceň. 13. února. Druhý transport, ale ruský. To bylo už hrozné. Hladový, vyzáblý byli ubytováni u nás 700, u rozlívků 700, u Javulku a lásků, s těmi esesmani zacházeli jako s dobytkem. Do jehnědí přijel Stanislav Motl s pamětnictví Marie Rollerovou, žijící tehdy v nedaleké České Třebové. Vyprávěla mu své zážitky v místech, kde zajatci nocovali. Pamatuji to jako dneska, Stála jsem tady v rohu a viděla na hnojiště, na němž bylo prkno. Na tom prkně stál SSÁK. Všude kolem seděli zajatci. Já tehdy jedla jablko. Když jsem ho dojedla, tak jsem nic netušíc odhodila ohryzek. Několik zajaců se na ohryzek okamžitě vrhlo. Začali se o tento kousek jablka doslova rvát. Esesák mezi ně vlítl a začal je tlout z hlava nehlava. Jeden ze strážců potom praštil taky mě. Byla se malá holka a pamatuji, že to byla tak velká rána, že jsem upadla na zem. Už jsme v oblasti protektorátu, kde jsou Češi a zajacům chtějí pomoci. Cituji dále zápisky Jana Kuty. Starosta zakročil u velitele transportu se slovy – neručím zaklit v obci a za pořádek, bude takto se zajaci nakládáno. Jednejte s nimi alespoň tak, jak my nakládáme s dobytkem. Trochu odvážné slovo vůči veliteli, ale starosta se nebál. Žádal velitele, aby místní lidé mohli zajacům uvařit polévku, brambory a rozdat chleba. Velitel, když viděl, jaká je v obci nálada, povolil. Odvážní lidé. Nebylo to jen tak. Druhý den dorazil z ústí nad Orlicí nepříčetný velitel gestapa Franz Liebel, mimochodem, jak uvádí Stanislav Motl, švagr Adolfa Eichmana. Vyhržoval starostovi jehnědí Janu Brokešovi, že obec může stihnout osud lidic a ležáků. Oblíbená pohrůžka gestapa tehdejších dnů. Bohužel mnohde vyplněná. Starosta Jan Brokeš nepovolil, Opakoval, že pomoc zajatcům velitel transportu dovolil. Ponořena do vzpomínek na tehdejší dny jsem prošla celou trasu sama v únoru roku 2016. Byl to můj první zimní pochod ani jsem o něm ostatním nestačila říci. Z nádraží v České Třebové jsem prošla kolem pomníku osvobození a parkem kolem sochy ženy s nápisem Ženy braňte. Mír". Za městem jsem zamířila nejprve do dolní sloupnice. Hlášení tady udává průchod 20 tisíc zajaců. V obci na to není žádná vzpomínka, ani žádné hroby na řbytově. Mají zde být pohřbeni čtyři zajatci. Pokračovala jsem do jehnědí. Nejprve přes hrádek, odkud obyvatelé poskytli ochotně zajatcům ubytovaným v jehnědí pomoc. Minula jsem Džbánov, kde byli dva zajaci pohřbeni, hrob však není zachován. Zastavila jsem na hřbitově ve svatém Ježí, kde jsou hroby tří zajaců, o které je naopak postaráno i dnes. Jména na hrobech jsou uvedena včetně informace, že zajaci zemřeli 15. února 1945 na pochodu smrti. Došla jsem pak pěšky do Chocně. Vlakem jsem se vydala na rozdíl od zajaců do Prahy domů. Sice tehdy nebylo zasněženo, ale hodně foukalo a padal právě při průchodu jehnědím déšť se sněhem. Prakticky celá oblast je otevřená, cesty nechráněné lesy hodně tady profukuje, jako na jiných úsecích ani zde pochody smrti nic nepřipomíná. Ale sponě, že její historie byla znovu objevena. Časem se, doufejme, Podaří trasu označit informací o tehdejších pochodech smrti a o odvážných činech místních obyvatel. 15. .2 2017 Sobotka Mnichovo hradiště 30 km. O 15 kilometrů dále na západ leží na trase pochodu smrti válečných zajaců město Sobotka. Rodiště Fráni Šámka, jak všichni školou povinní, snad i dnes odrecitují. A vzpomenou si i na daleký Humprecht, možná i na hrad Kost a Trosky. Nevím, zda zajaci po 450 kilometrech pochodu vnímali tyto dominanty českého ráje na obzoru – Již vzpomínaný novozélandský zajatec Glen Clark prošel sobotku 4. března 1945. My přijeli na pochod do sobotky o 72 let později ve středu 15. února. Se mnou tradičně Marcela Skladna, pak Renata, Lenka Zeslaného a Jirka Městska z Prahy. Jirku znám opět z Husovy pouti, Počasí bylo pro změnu skoro jarní, sledovým pochodem z Nového Jíčína do hranic nesrovnatelné. V roce 1945 sobotkou procházely pochody smrti zajatců a šokovaly místní české obyvatelstvo. Pro ostatní jsem četla ze vzpomínek sestavených učitelem Aloisem Havlem z Bakova nad Jizerou. Byl únor 1945. Na státní silnici od na k Turnovu pochodovali stovky trpících zajaců většinou rusů. Doprovázel je početné eskorty Němců. V újezdě pod troskami odbočovali na okresní silnici vedoucí na Hrdonovice a Mladějov na Sobotku dál k Mnichovu hradišti. Byl to smutný pohled na ubožáky špatně ošacené. Někteří šli téměř bosy, a všichni byli bídně živeni. Poměrně lépe na tom byli angličané, o něž bylo lépe pečováno. Tyto transporty šly až z Polska a východního Pruska, když někteří zajaci klesli únavou a vyčerpáním, byli na místě stříleni. Totež čekalo ty, kteří se pokusili o útěk. A přece bylo hodně těch, kteří riskovali a utíkali, zvláště když vedla silnice mezi lesy. Sobotkou prošla i kolona zajatých účastníků slovenského národního povstání. Uvědomovali jsme si, že zajaci už téměř byli celý měsíc na pochodu, v mrazech, mnozí umírali, byli nemocní. Naše trasa obcházela velkým obloukem přes Dobšín, Kněžmost a Boseň. Oblast hlubokých lesů a skal, jednu z nejkrásnějších v českém ráji. Tehdy však byla pro nacisty krajně nebezpečná. Ve skalách kolem Valečova a Branžeže totiž operovali partizáni. Později vyzrazená skupina majora Volka byla ještě těsně před koncem války zajata a zlikvidována. Kromě pomníku obětem této partizánské skupiny v Bosni, její hroby jsou v nedaleké Branžeži, však po cestě žádná připomínka pochodu smrti válečných zajaců nebyla jako by tudy ani nikdy neprošli. Vzpomínku na průchod a pobyt v kněžmostu od inženýra Karla Freize uvádí opět Alois Havel. Kněžmostem procházeli Slováci mezi kordonem vojáků a četnictva, které sem nakomandoval okresní hejtman Veselý v Mladé Boleslavi z celého okresu, aby zabránil styku lidí se zajatci. Slováci šli mlčky v šesti stupech, důstojně tímto špalírem, za kterým se kupili davy. Byli odvedeni do Hartmanova dvora i od okolních stodol. Naši rychle zorganizovali pomoc, měli v tom už svou praxi. Výkýřem spouštěli po provazech košíky s sídlem a nápoji. 23. dubna 2016 Česká lípa Rapštejn 24 km. Kolony, které postupovaly ze sobotky k Míchovu hradišti, pokračovaly dále na sever na Mimoň a Českou lípu. Zajaci měli za sebou přes 500 km pochodu. Byli zřejmě určeni k nasazení v továrnách a provozech na Mostecku a Děčínsku, které pracovali do posledních dnů války. Je těžké to z údajů o průchodech zajatců vysledovat. Průchody byly doloženy přes Mimoň, Českou Lípu, Žandov a Benešov nad poučnicí a další místa. Rozhodli jsme se připomenout v dubnu 2016 některá z těchto míst a spojit je s místy zajateckých táborů v této oblasti. Z České Lípy jsme vyrazili opět s Marcelou Skladna a Lenkou a jejím mužem Dálou Zeslaného. Mí putníci z Pančvic do Nového Boru. Vyšli jsme z města, ale sem zamířili k největšímu masovému hrobu válečných zajaců u Dolní Lipchavé. Nedávno předtím byl hrob obnoven. Zapomenuté hrobové místo v lese objevil Zbyněk Cincibus. Zavedl tam Josefa do škáře. V dubnu 2015 po obnovení pětního místa takto sepsal svá zjištění z dokumentů v Národním archívu v Praze. Ve dnech 20. až 26. dubna 1945, v originále je překlep 1946, se denně ubíral pochod hladu od Litoměřic přes Úštěk, Kravaře, Zahrádky, Českou Lípu, Dolní Lipchavu, Stružnici, Benešov nad Ploutnicí k Děčínu. Pochodu se účastnili pouze sovětští váleční zajatci. Denně jich zde procházelo až 350, celkem přibližně 2450. Transport doprovázeli SSMani, příslušníci SNKK a Volkssturmu. Zhlášení dále vyplývá, že během pochodu vypukla epidemie tyfu, na níž zemřelo 38 zajatců a jeden zajatec byl zastřelen. Zajatci byli nejprve pohřbeni ve vesnici na zahradě u domu číslo popisné 116 v dolní Lipchavě. Hrob byl mělký a malý. Vznikla obava, aby při teplém počasí nedošlo k rozšíření tyfu. Proto byly ostatky dne 28. dubna exhumovány. A převezeny na hospodářských vozech do společného hrobu. Tyto práce, exumaci těl, jejich převezení a vykopání hrobu a opětovené pohřbení, provedli zajatci, kteří 28. dubna 1945 došli s transportem smrti do dolní Lipchavy. Z lesa u dolní Lipchavy jsme pokračovali v našem pochodu do jezvé u Stružnice. Hrob na místní hřbitově nebyl jen zapomenut, ale také poničen. Opět cituji z článku Josefa Doškáře z června 2015 spátání po zničeném hrobu vězve. Místní občané tvrdili, že na hřbitově žádný hrob ruhněců není. Někteří dokonce říkali, že hrob si vymysleli komunisti, aby měli kam chodit oslavovat. Našli jsme místního amatérského fotografa pana Habarta, který nám potvrdil, že hrob dvou rudoarmějců je v rohu Hřbitova. V mládí fotil i pětní akty, které se tam až do roku 1989 konaly. Fotografie z pětních aktů předal panu Fletcherovi, který je umístil na stránky obce Stružnice, pod kterou obec Jezvé patří. S panem Habartem jsme odešli na Žbitov, který jsme již dvakrát navštívili. Pan Habart nám ukázal rozvrácený, rozbouraný hrob, který jsem již viděl. Ani ve snu by mě nenapadlo, že jde o evidovaný válečný hrob dvou neznámých sovětských vojáků, kteří zahynuli při pochodu smrti v dubnu 1945. Nenávist, vandalství, zloba. Hrob stržený a rozházený. Hvězdu s kladivem a srpem někdo ukradl. Oba obnovené hroby jsme navštívili. Mohly být nenávratně ztraceny. Informace o nich potvrdila i publikace Jiřího Kramera Památná místa a památníky protifašistického boje v severočeském kraji z roku 1987. Jeho pečlivě vypracovaná kartotéka pětních míst a jejich změn, historických souvislostí. Zastihli jsme vězve i pamětnici, která si na hrob zajaců pamatovala. Byla ráda, že je hrob opět obnoven. Pokračovali jsme přeslouky s rozkvetlými třešněmi na Žandov. I v Žandově je na hrob obětí pochodu smrti, který si žádá obnovení. Pak jsme vyrazili na sever k české kamenici a Rapštejnu. Počasí se na najednou aprílově změnilo. K Rapštejnu jsme docházeli v dešti a studeném větru. V cíli nám to navodilo náležitou atmosféru z krutých podmínek jednoho z nejhorších zajateckých táborů. Podzemní továrna Rapštejn byla skrytá v lesích a skalách Ujánské. Chladné prostory továrny i baráků si vyžádali mnohé oběti. Takto popisuje podmínky v táboře Rapštejn, publikace Pochody smrti Rapštejn, Choustníkovo hradiště. V obou jednopatrových dřevěných barácích a v podzemí tohoto malého tábora bylo vměstnáno na tisíc věznů. Jejich počet byl stále doplňován jak ze zajateckého, tak i z pracovního tábora Rapštejnu. Veřejné popravy provinilců na Šibenici, nástupiště, sadistické ubíjení vězňů v podzemních bunkrech za noci, mučení vězňů na pracovištích a cestách spojených táborů, podvýživa a epidemie nemocí mezi vysílenými, to vše učinilo zrabtej na skutečné peklo. 28. srpna 2017, Sobotka, Horní Bousov, Mladá Boleslav. 30 km. Ze Sobotky vyrážíme už po druhé. Netradičně jsem tady v létě a nejdu pěšky. Autem doprovázím dva jezdce na kole. Glena Klárka, jak už víte, jede po stopách pochodu smrti svého otce a neúnavného Josefa Doškáře, po pár letech je zase na trase pochodu smrti. Jako v roce 2011 a 2012 z Ravensbrücku. V sobotce zastavují nejprve s Glenem před Žbytovem. Je tady hrob a pomník 14 sovětských válečných zajatců obětí pochodu smrti. Glen nám vypráví o oslavách dne veteránů na Novém Zélandu. 25. dubna je celonárodní svátek Takzvaný Anzagdej. Účastní se o čím dál více mladých lidí z třetí generace, z úcty k již zemřelým veteránům. Zmiňuje snahu potomků a aktivistů o obnovu spolku válečných zajaců na Novém Zélandu. Ten má dnes poslední členy a je nefunkční. Glen nám ukazuje znak tohoto spolku, který veze celou cestu sebou. Josef Glenovi vypráví, jak válka postihla jejich rodinu o osudu svého otce, který zemřel několik dnů po konci války v Terezíně. Také o pochodech smrti zmiňuje mnohem krutější podmínky a oběti z řad vězňů koncentračních táborů. Pak už oba vyrážejí na kole do nedalekého horního Bousova. Čeká nás zde pamětnice paní Jaroslava Picková. Setkává se s Glenem v místech, kde přebývali sovětští zajatci z pochodu smrti jeho otce. Obaj jsou setkáním velmi dojati. Paní Picková mohla tehdy opravdu Glenova otce vidět, podle jeho zápisu zde totiž 5. března 1945 a v Horním Bousově nocovali. Slyšíme od ní, jak stovky zajaců do vesnice přicházely, přenocovali a zase odcházeli po několik dní. Sovětské zajatce nahnali do stodoly. Jídlo se jim lilo do koryt pro prasata. Chleba se rozděloval pod dohledem německých stráží. Stojíme nedaleko místa, kde stodola stála. Je s námi i místo starosta Dolního Bousova Jozef vynikal. Jsme pak srdečně přijati na radnici v Dolním Bousově. Glenn s Jozefem dokončují společnou jízdu v Mladé Boleslavi u pomníku Mileny Hážové, Školačky zastřelené 8. března 1945 německou stráží právě při průchodu pochodu smrti válečných zajaců. Večer se pak setkáváme ještě s Tomášem Pilvouskem a Pavlem Koštejnem z československé obce legionářské Mladá Boleslav. Ti doplňují mimo jiné proglena informace o účasti našich československých vojáků v bojích v Severní Africe kde byl raněn i jeho otec. 18. března 2018 Mladá Boleslav, Chotětov, 18 km Další úsek trasy procházíme rok poté z Mladé Boleslavy. Zajatci měli za sebou téměř 500 km pochodu a mnozí byli měsíc a půl na cestě. Vzpomínkový pochod jsme věnovali nejen ale také Milence Hážové. Ve školních letech jsme její příběh slýchávali povině. Byla zastřelena 8. března 1945 německou stráží SS při průchodu pochodu smrti válečných zajaců mladou Boleslaví. Při zmatku u podávání chleba stráž SS střílela mezi zajace, ale zastřelila ji. V březnu 2018, 73 let po smrti Milenky Hážové, jsme se sešli na start našeho pochodu v Mladé Boleslavi na Novém Hřbitově. Díky paní Martě Králové, rozené Hážové, vzdálené příbuzné zastřelené 13-leté školačky, jsme položili po dlouhých letech květiny na její zapomenutý hrob. Ten nebyl dříve znám ani připomínán. Chodil se k pomníku na místě jejího zastřelení u křižovatky na hejtmánce. Od Nového hřbitova jsme prošli kolem školy na celně, kde Milena Hážová chodila do školy. Prošli jsme parkem Štěpánka, kudy kolony zajaců aby se vyhnuli městu. Nebylo to poprvé. Jak mi vyprávěl pan Josef Heisler, který tyto pochody sledoval, u školy v Podolci stály kordóny lidí a zajacům se snažili pomoci. Znal i příběh postřeleného mladoboleslavského chlapce Jiřího Vojtíška. Sám tu událost neviděl. Chlapec to přežil, pan Heisler se s ním později znal. Německé stráže byly ve velkých městech opravdu nervózní a agresivní, z se městům pochody vyhnuli. Mladá Boleslav byla výjimkou a neobešlo se to, jak je vidět, bez následků. Kolem pomníku Miliny Hážové na hejtmánce, kde byla zastřelena, jsme pokračovali v mrazu a větru dále krušňou cestou pochodu smrti. Přes Čejetičky, Krnsko, Jizerní v Telno, do Chotětova, k hrobu Rudoarmějce na místním řbitově, oběti pochodu smrti. Další oběti tohoto pochodu smrti jsou připomínány například v Sušně a v Jizerním v Vtelně. Trasou jsme prošli celou tři ženy s Marcelou a Maruškou Skladna. U hrobu a pomníku Mileny Hážové nás doprovodili i Tomáš Pilvousek a Jaroslav Beneš a další členové Československé obce legionářské Mladá Boleslav, Levicového klubu žen a klubu Českého pohraničí. Reportáž z pochodu natočila regionální první Boleslavská TV. Všem za to patří dík, přispěje to určitě k zachování vzpomínky na smutné události těchto dnů. Jaká byla Milinka Hážová? Jak si představit dívku, která byla zastřelena v pouhých třinácti letech? Za mých školních let jsem v mladé Boleslavi její jméno slýchávala často, obvykle v době květnových oslav o souvození. Běhal se dokonce memoriál Mileny Hážové pro žáky škol většinou v místním lesoparku Štěpánka. Rádi jsme se tehdy ulili ze školy, jako mantru jsme slýchali – Třináctiletá školačka zastřelena německou stráží za podání chleba ruskému zajatci. Mantra i pro mě zakryla skutečnost. I když už byly několik let pochody smrti mé téma, došlo mi dost pozdě, že mohlo jít o zajatce pochodu smrti, což byla pro místní historiky třeba pana Karla Herčíka známá skutečnost jejího příběhu. Ani ten však další detaily o ní neznal, dokonce ani to, kde je pohřbena. Musela jsem zapátrat. Jak to tehdy opravdu bylo, ptala jsem se na podzim roku 2017 Marty Králové, rozené hážové. Její dědeček z otcovy strany byl bratr Milenky. Paní Marta je usměvavá, energická žena, jsme asi tak stejně staré. Už měla přede mnou náskok, udělala si malý průzkum – byla skvěle připravena a já s napětím čekala, jaký osud dívky, která mohla prožít jen několik let života, přede mnou odkryje. O Milence toho víme v rodině hrozně málo. Pamatuji si, jak můj dědeček, poznámka Josef Carda, tatínek maminky, vyprávěl o pohřbu Milenky. Konal se 12. března 1945 a přišli na něj opravdu davy lidí. Šlo se od hejtmánky, kde Milenku zastřelili, přes město až na Nový Hřbitov. Byl to výjazd demonstrace proti nacistům. Dědeček šel v čele, na pohřby hrál na trubku, byl muzikant. Měl kvůli tomu problém, snad ho i zatkli. Dívám se na fotografie, které pro mě paní Marta schromáždila. Konečně na nich Milenku vidím. V sedmi letech stojí za stolem v květovaných bílých šatečkách na svatbě, sa na nakrátko ostříhaná. Oči má jako trnky a smějí se. Má krásný, radostný a dobrosrdečný úsměv. Tady je Milenka s maminkou Barborou a tatínkem Josefem, vysvětluje mi Marta Králová. Byli už starší Milenku a její sestru Věru, měla maminka Barbora Hážová, narozená roku 1888 až po čtyřicítce. Věra se narodila v roce 1928 a Milenka 26. srpna 1932. Měli čtyři dospělé bratry Josefa, Karla, Bedřicha a Jiřího. Datum narození Milenky potvrzuje další dokument, který mi ukazuje. Vysvědčení z jejího posledního roku školy se známkami, ovšem jen za první pololetí. Vlevo je smutná poznámka. Zemřela 9. března 1945. Tady je na místě malá poznámka. Podle úmrtního listu to bylo 8. března 1945. A tuškou je dopsáno evidentně později zastřelena německými okupanty. Samé jedničky a dvojky dokonce si ve čtení a ručních pracích polepšila podle postranně tuškou psaných známek. Úmrtní list pak doplňuje jako důvod úmrtí průstřel krkem. Paní Marta vypráví dál, museli být velmi chudí, bydleli v těch maličkých domcích na podchlumí, znáte to tam? Sestra Milenky Věry tam bydlela do konce života, zemřela kolem roku 2010. Občas o Milence vyprávila, že se sedávala na hejtmánce na zíce, byl tam obchod. Nesla možná nákup a přitom prošla kolem osudná kolona zajaců. Ale podrobnosti opravdu nevíme. Více o incidentu napověděl až policejní protokol, nalezený v archivu díky skvělé paměti archivářky paní Miškovské. Jedu se pak podívat na ta místa. Pomník na místě zastřelení na Heintmánce znám, obchod už tady dávno není. Od pomníku vede na dubce ulice Mileny Hážové. Ale tabule se jménem ulice je stažena, najdu ho na zítce u domu na konci ulice. Památku Milenky totiž postihla polistopadová nemilost. Její pomník na hejtmánce vybudovali v 70. letech komsomolci za doby pobytu sovětských vojsk. Z pomníku nejdříve někdo strhl růžičku, dosud na něm není. Pár let chátel a nápisy bledly. Na memoriály si už nikdo ani nevzpomněl, natož na zastřelenou školačku. Až na opakované žádosti všech, komu její památka nebyla lhostejná, pomník magistrát města obnovil. Dojela jsem na nedaleké podchlumí k domku, odkud Milenka chodila domů do školy na Podolec. Později do školy na Celně. Obě ty cesty znám. Dnes by tam asi děti vozili autem, je to kus pěšky. Její dům byl velmi malý, kolona dělnických domků nalepený jeden na druhého s malými dvorky. Milenky příběh jsme alespoň trochu s pomocí paní Marty oživili. V březnu 2018 jsme také položili po mnoha letech květiny k jejímu hrobu na Novém Řbitově, je zatím neoznačen. Prošli jsme pak trasou pochodu smrti zajaců až do Chotětova. Dlouhého pochodu, který přinesl smrt mnoha z nich také malé světlovlasé dívence, usměvavé s dobrým srdcem. Paní Marta to ví možná lépe než my, jaká byla. Seděla naproti nám po celou dobu trpělivě její třináctiletá dcera. Jakoby milence z oka vypadla. Ale to se mi asi jen zdálo. 21. dubna 2018, Mariánské lázně, Planá. 21 km. Zatím poslední úsek je také úsekem nejzápadněji položeným. Nejblíže konci pochodu smrti válečných zajaců a jejich osvobození. Z Mladé Boleslavy k Mariánským lázním je to dalších 250 kilometrů, které zajaci prošli za dva až tři týdny. Měli za sebou 650 kilometrů pochodu. Došli sem přes Všetaty, Slaný, Lubenec a Bečov. Velkým městům se z pravidla vyhýbali. Vlkovice u Mariánských lázní Glenův otec prošel 23. března 1945. My se sešli na startu pochodu na nádraží v Mariánských lázních 21. dubna. Jak bylo popsáno v minulé kapitole, Setkali se zde trasy pochodu válečných zajaců s mnoha pozdějšími pochody smrti vězňů koncentračních táborů. Nejprve jsme prošli přes Úšovice. V oblasti dnešní ulice u Ploché dráhy jsme si připomněli místo bývalého zajateckého tábora a lazaretu, kde byly ošetřováni i zajatci z kolon pochodů smrti. Úšovicemi je doložen průchod 13 000 zajatců z celkového počtu 60 až 70 tisíc, kteří byli vyhnáni v lednu 1945 z provozů z Horního Slezka. Zastavili jsme se na bývalém hřbitově v Ušovicích. Místní literatura a archivní dokumenty připomínají v Ušovicích z řad zajaců celkem 84 obětí. 73 Rusů, 8 Francouzů a 3 Slováci část pohřbených na Mariánsko-Lázeňském hřbitově, část na již zrušeném Úšovickém hřbitově. Po jejich hrobech zatím pátráme. Další kolony zajaců se zřejmě vyhýbaly Mariánským lázním. Dokládá to například i trasa zaznamenaná u Glenova otce. Mariánské lázně jejich kolona minula a prošla nedalekou obcí Vlkovice dálem směrem na Planou, Bor Utachova, a rozvadov. Pochod smrti pak směřoval dále do Bavorska do stalagu X-3B Vajden. Jak už víme, nedaleko Mnichova byly kolony zajaců počátkem května osvobozeny americkou armádou.